Takže po utkání přední kopaň na Radotín, výsledek 2-0. Poprosíme o krátké zhodnocení pana Kontu, trenéra hostů, který utkání sledoval. Jak jsi to viděl? Viděl jsem to tak, že bych řekl, že vyrovnaný utkání, řekl bych, že malinko jsme měli víc hry první poločas. Branka nás rozhodila a my víme o sobě, že když dostaneme branku, že neumíme dát branku soupeři. No a to nás rozhodilo, čekali jsme, až dostaneme druhý. Každopádně ten zápas byl otevřený, dokud ta druhá branka nepřišla, že jste pořád určitě věřili, že nějaký šance by se mohly ujmout. My věříme furt, ale to není nic platný. Jenom věřit nejde, my musíme ty hráče nějakým způsobem víc přinutit k tomu, aby byli víc v pohybu. Mně se zdá, že ty naši hráči nejsou v pohybu, i když nechci vůbec říkat, že by nebojovali nebo že by se nesnažili. To nechci. Takže Radotín po 4 kolech, 1 bod, což je start nic moc. Start nic moc, ale já z toho nedělám závěry. My potřebujeme útočníka, možná, že se ho vymyslíme a pak třeba i vyhrem. Říkal jste, že máte pár hráčů tmavé pleti, vím, že jeden z kary nastoupil. Dá se očekávat nástupy v dalších zápasech? Nedá se očekávat, protože my jsme přivedli dva hráče tmavé pleti, dneska si neplnil úkoly, protože šel o půli dolů a druhý má 2 roky distance a my jsme o tom nevěděli.